Zdarec ranec, dámy a pánové, vítá vás Petrolej u nového hororového videa, ve kterém se mrkneme na exkluzivní zbrusunovou novinku, která nese název Little Nightmares číslo 2. Tahle hra ještě pořádně nevyšla, ale díky společnosti Cenega Čech, která mě dala předběžný přístup na tuhle hru, a já i díky tomu můžu pro vás natočit, abyste se podívali ještě před vydáním, jak to asi vypadá. Takže děkuji moc krát a dole v popisku máte odkaz na shop, kde můžete díky mému slevovému kódu, který je pouze pro 50 prvních lidí, získat tuhle hru ze slevou 100 korun. Avšak pozor, tenhle kód funguje pouze do 14.2.23.59. Pak už to fungovat nebude. Já si myslím, že to bylo veškeré info. Pojďme se na to mrknout a uvidíme, jak to vypadá. Co nás vyvrhl televizor? Vypadalo to tak. To jsem si párkrát přál, když jsem byl malý, díval jsem se na Pokémonu, tak jsem si přál, aby ten Pikachu proskočil tím televizorem ke mně do pokoje a já by se měl Pokémona. A tady to vypadá na první mrtvolku. Jinak, kdo neznáte Little Nightmares, malé noční můrky, tak ono možná to vypadá jako hra pro děcka. Ale ty momenty, co tady budou, nebo co jsem teda viděl já v jedničce a očekávám, že budou i ve dvojce, tak to mě úplně pro děcka nepřijde. Ale i když dnešní děcka už mají pro strach uděláno, takže užívejte. Něco tady pěkně hnije. Skákat můžeme, jasný, křížkem, to je pohoda. Jinak to hraju teda na PlayStationu, čtverce, ale bude to i next gen na PS5, je to na počítač. Na Xbox, myslím, že skoro na všechny platformy. Na co si vzpomenete? Možná i na Tamagotchi. A to asi ne. To jsem nepřeskočil moc dobře. Asi se budeme muset rozběhnout, to se dělá takhle, jo. To by mohlo jít. Kaš? Jasný, pohoda. Klece jsou tady nějaké, ale nikdo v nich není. Jinak hrajeme za postavičku, která se jmenuje Mono. Je to kluk. Mám takový dojem. A na hlavě máme pytel. Nevím, jestli se stydíme za svůj ksicht, za svůj rypák. Jinak, kdo byste měli potom zájem, tak na streamu to budeme dohrávat se Stanem. Kompletní let's play na YouTube dávat nebudu zase klasicky. Tady máme botičku. Toto hádám, že se zhroutí pode mnou. Takže co nejdřív radši zeskočit. Jinak co jsem slyšel, tak se tady objeví hlavní hrdinka, myslím, že to je holka. Z jedničky, to tady bude taky. Co je toto? Stane se. Tady už to začíná být trošku temnější, ne, není dobrý. Tady svítí světýlko. Furt nevím, z čeho to světlo teda, joj! Nevím, z čeho to světlo svítí, mě to zavalí. Jsme hluboko v lese. Jaj. Toto je třeba checkpoint dost na hovno, abych pravdu řekl. Protože hned tě to hodí do akce. Ano, to stihneme jak nic už teď. Dobrý. Botičky. S havranem. Můžu si zjít jednu botu na cestu třeba. Tady je hovno. Vypadá to jak hovno. Jej, se tady jeme nasrané. Někdo se tady vysral a nechá tady ležet boty. Tady zase budu nějaké pasti, to vidím, hen. Takže ty boty jsou tady k tomu, aby jsem to někam hodil a aktivoval tu pas a potom to v klidu obešel. Zkusíme to. Říkej mi Genius. Peťan Genius, ne Peťan Games.
No jak říkám, ano, když jste hráli jedničku nebo Limbo, Inside a takovéto hry, tak ono už budete lehce očekávat, co asi jak bude fungovat. Je, tady jsou medvědí pastičky. A samozřejmě listí, takže určitě bude nějaká medvědí past i pod tím listím. Takže to opatrně prokličkujeme. Tady už se někdo chytl. Pan Větvička se tam chytl. A jak mám tohle obejít? Půjde to nějak? Ne. Zkusím vyrvat tu Větvičku. Jo. Pohoda. Je to fakt takové intuitivní, jakože... Asi víte, co udělat. Zatím. Tady už to začíná. Tady už to začíná. Tady si myslím, že bude nějaký enemák už první. Samozřejmě ti enemáci jsou o 10 hlav vyšší než vy. Takže vy s nima nemůžete prostě bojovat. A jde tady hlavně o to před něma utíkat. Nebo se skrývat. Je to něco zajímavého? Protože ne, ale dostali jsme achievement. Nevím, jestli to je soundtrack, nebo tady někdo hraje na klavíroš. Ale třeba to brzo zjistíme. To spíš vypadá, že tady někdo něco má zapnuté. To nebude klavír. Jo, to by mohla být ta holka z prvního dílu. Akorát musíme nějakým způsobem rozbít tady tu zeď. No tak tím to asi nepůjde. Klubíčkem nitě! Potřebujeme něco hutnějšího, nějaký kámen. Tady něco je, ukáž? Ne, to nejde sebrat. Sekáček! Takže to vytrhnu. Ani hovno. Co se týče atmosféry, tak tahle hra prostě to není na takový průchod, že byste si to zapli někdy přes den. Je, sekera, to budem potřebovat. Je to fakt atmosférická věc, kterou je nejlepší hrát doma, po tmě a se sluchátkama. Takže pokud se rozhodnete zakoupit, určitě dejte na moji radu. A jako hrát to někdy třeba s kamarádama nebo tak, to asi úplně se nevyplatí. Vypadá dost děsivě z mé strany, kdybych ho chtěl jít zabit. Pojď se mnou, mám jenom sáček na hlavě. Jinak jsou úplně zdraví. Pojď, pojď. Taky ti nějaký sáček seženu, jestli chceš. Neutíkej. Já tady měl takovou hrací skříňku, to nebylo pijánko. Beru sebu, hodím do zastavárny. No a můžeme spolupracovat. Počkej. Hop. Pěkný. Může mají za ruky se vodit. No vidíš, za chvilku bude Valentín. Já nemám žádnou, vole, krasavicu, tak mám aspoň tady toto. Tak aspoň tady se můžu vodit za ruky. A tady je klika. Vezmeme klikando. Trochu spráchnivělá bába, ale nevadí. Bude to tudy, ma? Asi jo. Kliku mrsknu sem, ale půjdu se tam ještě vrátit, protože... No, ona to tam zatím dá, to je v pohodě. Ale já jsem se ještě nepodíval tady úplně doleva. Není tady něco navíc ještě? Ne, to je jenom okno. To stará bába, co tady pošla. Stářím a čekáním na svého milého. Jsme venku. Ej, tady jsou lidské stopy. V bahně, tady někdo bude. Co ta kadibutka? Sere tam někdo? Protože ne. Taky jsme měli podobnou kadibutku u babky, ale to už je tak 20 roků zpátky. Všude medvědí pasti, to bude nějaký mysliveček. To bude nějaký... No, sušulin.
To bude nějaký mysliveček. To spíš ještě potřebujeme trošku zatlačit. No, vždycky v téhle hře se objevujete v nějakém revíru nějakého nepřátele, jo. Takže teďka bych řekl, že jsme v nějaké mysliveckém rajonu. Tady jsou kůžičky, no, už to začíná. To stahuje z kože. Bracho, bracho, já ne, já tady jenom, joj. Dostali jsme pažbu. Easy. Ne, já nevidím. Dobrý. Pojď, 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 pojď. Okej. Okay. Ani nedutat. To je strašný hnusák, ten myslivec, ale tady jako si myslím, že budou ještě horší kreatury. Tohle ještě v pohodě. No ale možná jsme příbuzní, když má na hlavě taky pytel. Jak vykupitel. Nevylezej, ne... Kam lezeš? Aha. Za ruku hezky. Toto se mi líbí na té hře. To ve vás prostě buduje ten vztah s tou druhou osobou. Něco jak vás do vás. Akorát takhle vás do vás nekončí, no. Pojď, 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 pojď! Dobrý, když už jsi tam já, tak to stihneš aj ty. Do králičí nory. Ale uhni, nebo tě zastřelí ještě aj tak. Nebo nás tady vytopí jak krtka. To jsem čekal, že sem vystřelí. No, asi bychom měli jít. Asi pojďme. Daj mě ruku, daj mě ruku. Nechceš mě dát ruku teď. Nebudeme se... Daj ruku. Ruku daj! Bude spíčo, Valentín nechce dát ruku. Přeskoč to. No a co teďka já? Nechala nás na holičkách. Ona utekla! Ta svině. Pojď sem, ne? Jo, to já mám přeskočit. No, tak to se posrala. No proč ses nechytl? Proč ses nechytl, ty šuline? Braučový. Tak znovu. Haló? Slečno, pojďte si hrát. Tak jo, ještě jednou. Pěkně. Já už jsem čekal, že za to s náma utrhne ten mozel, naštěstí ne. Pohodka. Klícky. Tady něco dobrého. Nevypadá to. Jo, hned vidím na vrchu. Na nějakou šepicu. Pláštěnku. Počkej, tak to, že by to byl ten... Ne, ten zase ten mysliveček. Že by až tady byla ta postava z té... jedničky. Co s tím? Dá se to nějak otevřít. No to mám utrhnout. To neutrhnu, ne? Utrhnu! On je mrtvý. To asi nebude on. Ale čepicu máš pěknou teda. Tu si veznu s dovolením. Já si můžu svičnout, jo? Jo, já tady sbírám čepice.
Dobrý. Okradli jsme mrtvolu, můžeme pokračovat. Ale stejně do toho ksichtu nejde vidět ani tak. A když už nemáme pytel přes hlavu. Myslivečku. Oh, fuck my life. Fuck my life. Kamo, když jsem byl skovaný? Byl jsem skovaný? Starý myslivče. Les, les, les. Dělej, dělej, dělej. Ho mě sejme, já ti říkám, že mě sejme. Bude ze mě, vole, srnčí guláš. Te kokot! Les! Les! Kriste z Nazaretu! Dobrý. Ale fuj. Do septiku, do hoven. No, sem. Dobrý, jsme skovaní. Pane pytláku, mohl byste nám už dát pokoj? Děkuju. Podívej, za čepicu jsem si zajebal. Hasičku. To je hasičská čepica, ne? Pojď to tak teď. Hasičská čepica máznutá hovnem. Nebo olejem, nevím, co to tady plave za humáč. No to snad ne. Tady těma to sračkama máme proplouvat. Fuj. Mě by zajímalo reálně, o co tomu myslivcovi jde. Co z nás mět bude, když nás zastřelí? Jako k obědu asi úplně nebudeme. Když se tady váláme v hovnech a jsme tak malí. Pojď. Tady už jsou dveře. Pojď. Jo, dobrý, jsme tady. Ale to nestačí. Tady je flinta! Pojď! Ber flintu! Easy. Akorát jsme ohluchli. Ale jinak v pohodě. Ale neházej flintu do žita, jak se říká. A nebo nedávej flintu do kumbálu. Tak, to by bylo. No ty to sama zas nezvládneš, šmara, tož musíš hrát víc polévky. Jo, a to je tak velké, ty dveře. Tak jo, plujeme do další kapitoly, nebo lokace spíše. Já se zatím občerstvím a ještě se mrkneme teda na další lokaci. A zbytek budeme pokračovat na streamu. Takže kdo chcete potom tohle vidět, dejte follow na Twitch.
A jsme tady, zastav, Tome. Tak tohle byl hodně, jak se říkalo v roce 2012 na YouTube, epický přechod do nové lokace, jo? Takhle to vždycky je, jste v nějaké lokaci, tam je nějaký velký nepřítel, a až ho zničíte, zabijete, utečete, tak jdete do další. Co tady je? Brácho, co tady spravuješ televizu? Zmizel. No, tak nic. Sorry. Je to extrémně atmosférická hra, jako jedna z nejatmosféričtějších, co jsem hrál, prostě Little Nightmares. To umí podat. To je hodně velká deprese, tady tahle ulice. Jo, tam je díra. Ale jsou tady nějaké dveře. Ale tam je kulatá klika, takže tam asi nic. Co to je? Já mám ladit? Ale na jakou vlnu? Fuck. Jsme tam. Tohle bylo na začátku, tento koridor s těma dveřma. A to oko, co je na těch dveřích, to bylo i v jedničce, si pamatuju. Ale je to extrémně zpomalené teď. To se hádám, že se dozvíme asi až na konci hry. Co je třeba za těma dveřma, co jsme viděli teď. Kdo ví? Jaj! Jsem myslel, že je po mně. Tady ponožky smradlavé, bordel, ulice, boty na elektrickém vedení, jak někde vkampnutý kokot. Co to je? Vypadá to jak... radnice, tady jsou... Houpačky, to bude asi škola. Ty kokot. To bude ta škola. Jdeme si zahrát fuzbal. Chytej. A jo, už vím, kudyma se tam dostaneme. Dveřma to rozhodně nebude. Jdeme tudy. Dobrovolně lezu do školy, poprvé v životě. Co to je, tady hoří kož nebo co? Přece z toho kůří. No to je možná komín nějaký. Jo, teď je to škola, tady vidíme. Že jsou šatny. A tady nějaká páka. Jak ono, v téhle hře, když nevíte, tak většinou za světlem se chodí, což můžete poznat podle tady tohoto obrazu, který nám dává vědět, že se za ním asi bude něco skrývat. Zdravím! Doufám, že neruším. Čtyřpatrové postele, to jsem ještě neviděl. Já když jsem byl malý, tak já jsem si vždycky přál dvoupatrovou postel, tu sourozeneckou, a chrápat na vrchu. Ale potom, co jsem to viděl u kamaráda, tak ten mě řekl, že to je na hovno chrápat na vrchu, protože když jsi unavený, nebo v noci se ti chce chcat, jo, v pyžamu, tak je to těžké slézt. Aha, jo, on už se chystá, že to hodí, to je dobrý. No, tak to bylo úplně k hovnu, co jsi udělala ty, ale nevadí, pojď se mnou dál. Jaj! To vypadá jak nějaká samotka. Že tady někdo odpočítával dny, jak je tady dlouho. Co to je tady za blázinec? To na nás nastražil, vole, to je... To je v Kevinovi. To byla čtvrtá. Tak tohle byla pátá.
Marve! Už si zapomněl, jak to dopadlo loni? Ne. Jdeme tudy. No to světlo vždycky pěkně prozradí, kam asi máte jít. Pěkný bait. Gratuluju. Počkej, takže... Tahle zvednutá, jo. A teď nevím, která to byla. Že tady vyskočí? Tak co s tou kačenou tady? Jedině, že bych tu kačenu hodil na to místo, jenomže to bude dostatečně zatížené, aby se to spustilo. No to je kokotina. Jo, počkej, ono tady vede ven z obrazovky. Jo, takhle. Easy. Jdeme dál. Kde ten zmrt, co to tady na mě chystá všechno? Slyším, že jsi tam. No tak vylez ven. Ukaž se. Ta muzika taková bojová, že nevíš, co čekat. No, že zas po mně. Není, ne. Co to je? Porcelánové hlavy. Pěkný, unesli nám kamošku. Ty vole. Budu za něma. Asi ne, že to oni utekli. No, tak tam už se nedostanu. Jo, počkej, tady je ten hurvínek, vole. Jo, to mě udělalo radost. Ještě někdo má zájem? Rozkřápnout pistáciu, ještě tady jeden je. Tak pojď. No, tak to vyřešili za mě. Easy. Jak ho to odjebalo. To hádám, že ho nachystalo na nás a nakonec sám do své pasti spadl, jak se říká. Kdo jiný mu, já mu kopá, sám do ní padá. Tady máme zámek, že potřebujeme najít nějaký klíč. Nic, jsou tady plechovky. Jo, počkej, tak tady jsou i kantoři, jo? Hovno, to je učebna. Co? Jako já jsem si hodněkrát říkal jako děcko, že mě ve škole smutno a deprese, ale sedět v takovéto třídě. Ne. Děkuji, nechci. Tak fiči, to je stíno. Tady. Ne, oni vidí, ty kurvy kurevské. To je strašné, psycho. Yes. Jenomže kam teď, vole? Tady se můžu jako zašít, ale už já si neslyšiu. Jo, klíč tady je. Pojď, dej mi ho, dělej. Ne! Jo, aspoň, že už jsou tady. Ty vole. Ne, prvé se skovej. Skovej se tam. Ne,
Ne! Tak tohle je absolutně zatím nejhorší monstrum, co jsem v této hře viděl. Když počítám jedničku. Ještě ty zvuky do toho. Jako, jestli jsem někdy měl strach z nějaké hororovky, jako že měl? Třeba i atmosférický Resident Evil, co jsou na PlayStationy, ty původní, jo? Tak to má svoje koule, ale... Tohle! To má sloní koule. To jabko tam ohryzané. Oni mě naprášiju. Ty děcka mě naprášiju, ne, nevidí. Ne, teď ještě nejdu. Počkám si. No, se otočila! Ne, dobrý. Já nevím, já... Ty vole, ona furt je mým směrem. Běž pryč. Easy. Máme to. Úplně na pohodu. Uhu. A jedem pryč. Každopádně já si myslím, že pro tohle video by to stačilo. Já se s vámi loučím, jak jsem říkal, dole v popisku máte odkaz na tuhle hru s mým slevovým kódem, pokud byste chtěli. Tak můžete objednat. Kdo na to třeba nemá počítač nebo hardware, může se potom některý den u nás na streamu zastavit a budeme to se Stenem společně dohrávat. Já ještě jednou děkuju společnosti Cenega Čech, že mě dali předběžný kód. Mám s nima domluvené ještě nějaké hry, takže se můžete těšit na nějaký snad exkluzivní obsah ještě před vydáním a zase nějaké výhody, slevičky pro vás, mé fanoušky. Já se loučím. Čusík pusík, ahoj!